Přeji vám krásný podvečer, vážení přátelé. My vám přejeme krásný podvečer a vítáme vás u dnešního gala večera tanečně, hudebně, filmového, který se koná u příležitosti předávání Zlaté králové dorské absolventské čtvrtky. Pokud se vidíte po filmovém plátně, vidíte se marně. Filmy vám dnes promítat nebudeme, nýbrž vám pár filmů, které jistě dobře znáte, představíme a připomeneme. Připomeneme vám je pomocí našich tanečnic, našich hudebníků a našich osobních vzpomínek. Ty osobní vzpomínky budeme se trošku vysvětlit. My dva tady jsme totiž stejně staří jako film sám. Se vznikem filmu jsme přišli na tento svět. V této podobě, nutno podobnout. A v této podobě sledujeme jeho vývoj. A jestli film někdy zanikne, tak v této podobě zanikneme s ním. Ale k tomu nikdy nedojde, poněvadž, jak všichni jistě věříme, film je věčný. Film zkrátka provází naše životy a neustále trvá. Mám takovou otázku na Samíka. Samík, co si myslíš třeba o takové zdravotní sestřičce? Tak samozřejmě záslužné, úžasné povolání. Jo, záslužné, úžasné povolání, no, neznáš nějakou určitou tam sestřičku zdravotní? No, napadá mě jedna taková filmová, tu hrála ta Kate Beckinsale, hrála. Ta je dobrá, ta je zajímavá. No, buď osobní jsem, jako buď osobní. Osobní? No, tak to ne, to, s tou jsem nic neměl, ty. To ti životě neuvěřím. Hele, Jirko, já ti vysvětlím, proč přesně jsem s touhle sestřičkou nic neměl. Povědi. Je to jednoduchý. Byl tam dva muži, Ben Affleck, Josh Hartnett, znáš je? Chlapy jak hory, že jo? Chlapy jak hory, no. A ten Ben Affleck měl rád tu Kate Beckinsale, ona měla ráda jeho, takže byli spolu. Ale ten Josh Hartnett, ten jí měl rád taky, ale respektive... Počkej, takže ty jsi vlastně s nima tvořil milostný netrhujelník, ale rovno čtvrt. Ne, nešperec, prostě čtyřkuhelník, ale já jsem se do toho neplet. Ale jednoho dne toho Bena Afflecka sestřelili. Ano. Ten jeho kamarád i ta sestřička z toho byli zdrcení, takže si začali spolu. Ale pak... No a pak to je šance přímo pro tebe, ne? Ne. Ale on se pak vrátil, on to přežil, on nebyl mrtvý a nebyl úplně rád, že byli spolu, takže se pak jednou s tím kamarádem opile porvali. Tak to možná není úplně od věci, že jste tu nějak nezasahoval, že jo? No, ještě bych dostal na frak. Akorát bych to zhoršil, ale myslím, že bych to nezhoršil tolik, jako to zhoršili pak ty japonský letadla. No dobře, protože se někdo děkujem. Myslím, že všichni tedy víme, o jaký film se jedná a na hudbu z filmu Pearl Harbor nám zatanečí skupina děvčat Špičky. Thank you.
Že jsme na gala večeru a pak sem přijdeš ku Štěpenu? No, i na gala večeru musí být dohozeno. A hlavně k tomu kaštěti se váží tolik krásných vzpomínek. Je hlavně na knihová zadou v kůži, vidíš? Jo, tu mám pod kůží už dlouho. Na co saksánku? Jo, to byla moc hodná holka. Já byla moc na pořád je, ne? No jo, ale tak podívej se na mě. A ty už bude přes 70. To v tom filmu je pořád stejně mladák. Dobře, tak no. Tak přiletá tady dívka na koštětí a na filmu, a na hudbu z tohoto filmu nám zatanční skupina nejmladších děvčat. A doprovodí je zpěvačka Kateřina Exnerová. Figuruje i incest.
No, bez toho prší hrátelstvo. Do mě určitě. No, je to Hrál trůny. A tak tedy od hry od trůny ruce pryč. No, hudbu pěknou, ale... No, dobře, tak právě hudbu z hry od trůny uslyšíme, zatančí nám na ní velká skupina nejstarších děvčat. A doprovodí je legendární hudební uskupení naší školy Crazy Band. Thank you.
Samíku, pamatuj si na našeho brášku Johnnyho? Jo, náš 60-letý malý bráška. Říká, malý bráška. No a vzpomínáš si ještě, jak stříhal tenkrát? No, když začínal rovnívat. No jasně, nebo jak tenkrát byl v té posteli a pak z něho byl ten flek na tom stropě. To byl skvělý výbor. Ale já jsem zjistil, on Johnny byl ve filmu Čokoláda a pak v Karlíkově a továrně na čokoládu. To vlastně to čokoládu. No, no, já jsem zjistil nedávno, že ty filmy na sebe nějak nenavazujou. Šílený. No tak, to tedy děkuji za obohacení mých filmových znalostí, to jsem nějak poštudoval. No, v každém případě, pamatuji si, jak jsem dával ten šátek tenkrát, ten značkový, jak jsem na něj musel šetřit? Jo, to si pamatuju. No tak víš, kam to s ním dotáhl? Kam? No, on je z něho teďka pirát v Karibiku a on tu cedulku nějak neohlídal a čuval mu tam. No je. Úplně mezi ty piráty nehodí. No, já jsem se ani nevšiml, že to byl ten šálek, co jsme mu dali, protože ty filmy jsou hrozně zábavný. No to máš pravdu, no, ale když jsem u toho, ty jsi tam měl taky trošku nějakou eskapádu, pokud se nepletu. Samozřejmě, že tohle je to jediné, co tě zajímá. No samozřejmě. Tak já jsem se s tou Keiro Knightley, mm-hmm. Já jsem se s ní doučoval. No to učoval, no pokud se... No, no zeměpis. No zeměpis. No mapy. No dobře, mm-hmm. Ale to tě nakonec taky poslala k vodě, pokud se nepletu, ne? No tak ona byla zkrátka unavená ze všeho toho šermování a tak dále. Do čtvrtého dílu Pirátů už se vrátit nechtěla a dala mi ultimátum, že prej ona nebo Piráti. No dobře, takže... To já jsem se vybral Piráty. Co samozřejmě tomu rozumím, ale v tom čtvrtém díle, jak jsi zmínil, tak tam právě byla nějaká další, že ano? Penelope Cruz. No, a tam jste měli nějakou jako jazykovou neschodu. No, tam mluvila španělsky, já nemluvil španělsky. Já jsem přišel, dobrý den, ona jakože Buenos Dias, tak jsem to pochopil správně snad. A donesl jsem jí Kinder Bueno. Chytrýku, chytrýku. A pak mě řekla něco jako Escabron de Mierda, nebo něco takového. Což myslím znamená, promiňte pane, nejím čokoládu, ale děkuji. No takže ve finále tě taky poslal na kvodě, úplně. Doufám, že kvodě, doufám, že to nebylo něco horšího. Dobře, tak doufejme tím pádem. V každém případě uslyšíme hudbu z filmu Piráti z Karibiku, na kterou nám zatančí skupina Junior Dance. A doprovodí je pro změnu Crazy Dance. Thank you.
tebe takovou otázku. Ano. Jaký dvě povolání, když je člověk dělá najednou, tvoří tu nejbizarnější kombinaci? O to vím docela přesně. Zahradník a strojní mechanik na letadlové rodu. Co třeba policajt a sprayer? To není zase takový ideální samý kus, máš se trošku. Co třeba svářečka a tanečnice? No počkej moment, tam jsi taky měl trošku prsty v tom, nebo se pletu? No, v tom Petrovu Flashdance. Ano. No, tak tam byla ta Jennifer Beals. Ona přes den svářela, v noci tancovala. A ty jsi svářel s ní, ne? Ty jsi chvíli dělal v té fabrice, tak hádám, že jste... No, svářili jsme, do toho tance jsem za stolik nebyl, já umím mazurku. A kámo, že když ti pak spadla jiskra za košíry z toho sváření, tak to určitě nějaký tanec byl, bez pochyby. No to jo, ale normální tanec moc ne. Mazurku v Americe moc nemusí, a to je jediný tanec, co umím. Já to docela chápu. No a jak to teda dopadlo nakonec? No, sváření se nějak jako omezovalo ve prospěch toho tance. Až se vymezilo úplně. No a paradoxně teda s tou, co se živila svářením, dávala, spojovala věci, tak s tom to nešlo dát dohromady. Nešlo to spojit. Ne. No, takže... Dobře, tak samíku. Snad si vystačíš se mnou. V každém případě Flashdance, na který nám zatančí absolventky. A doprovodí je trubky. A teď nemyslím tady ty dvě trubky. Každopádně, na rozdíl od Jennifer Beals, která přes den sváří a v noci tančí, tak naše absolventky, tak ty tančí odpoledne, v noci spí a nesváří vůbec. Nesváří vůbec. Nesváří. Šest čísel, ale to je jen špička ledovce dnešního večera, protože to ještě zdaleka není koncert. Není to tedy ta příslovečná špička ledovce, že ano? No, je to příslovečná špička ledovce, ta reálná špička ledovce, nepříslovečná, tak ta se tak majestátně tyčí nad tou morskou hladinou, to je docela pěkný pohled, nemyslím. No, pěkný pohled to určitě je, no každopádně, když seš pozorovatel na zámořské lodi a ten pozorovatel si toho ledovce nevšimne posléze. To je problém. Zvlášť, když se ta loď jmenuje třeba Danek. Dobře.
V každém případě, Samínku, přece jenom ty jsi takový akční, ty jsi tam taky něco měl. Budem se pochlu, buď osobní. No, tak s tou slečnou, s Titanicu. Slečnou, no. No, tak s tou jsem chodil. Jo, chodil. No a nakonec tě teda chodě poslala, nebo co se tam dělalo? No, poslala mě k vodě, protože po natáčení Titanicu už pak nechtěla o plavání ani slyšet. Se jí teda moc nedivím. No, ale nefiguroval v tom zase ještě někdo další, že zase druhý? No, DiCaprio, hele, to je takovej bobak nás dvou, protože no. Jestli vezmeš nás, tak my tak nějak nestárneme, no. Zatím za ty naše známosti teda jo. DiCaprio, tak ten čím je starší, tím má menší, mladší známosti. Mladší známosti, to máš pravdu, no to dobře, o tom někdy, kdy tedy. Každopádně na hudbu svému Titanic nám zatačí skupina Baby Dance. A do třetice všeho dobrého doprovodí je Crazy Band. Připadám trošku predatoriálně, jako když se v našem věku tak trošku potloukáme okolo těch
mladších lidí, že jo, jako Johnny Depp, paní Petra Černáska, že jo. Počkej moment. Výrazně mladší lidi. Ty chceš, nebo kam ti nejde, že bychom se možná mohli zkoušet potkávat s našimi vrstevníky? Sebe. Na začátku si řekl takovou jednu hezkou a pravdivou věc. Řekni mi, když je vznikl film? No, pokud si to pamatuju správně, tak film... No, narozeně, tak. No, tak film bratři Lumiérové vynalezli před 126 lety. No i po těch rukách můžeš překvapit. No v každém případě pořád chceš poznat naše vrstevníky. Asi máš pravdu. No. Dobře, nechej to být. Pojďme u těch osob pryč. Co třeba starší věci? Co třeba něco, co střílí? Má to dva díly? Stará babička. No, stará babička. A ten druhý díl? Samý kůl. Druhý díl. Jak ty pak slečen si pamatuješ z druhého dílu? Hele, já ti řeknu, já si ani nepamatuju jména slečen, co hrál do Katrin Tajemství starý. V životě ti to neuvěřím. Budeš muset, ale jedna osoba je tam speciální, tam mě zapádala srdce vášní a všechno tohle. Ondra Vrchý. Je mi 126, trošku experimentovat člověk musí. Když si tam na sebe hodí toho loupežníka, ty černý vohos. Může se mi ty klobasy. Sami. My ti děkujeme, vy snad chápete. V každém případě uslyšíme hudbu z filmu Tajemství staré bambitky 2, na kterou nám zatančí baletní třída. A doprovodí je zpěváci, kterými bude Kristián Liška. Nemám ponětí, kdo je. Řekla Tomanová, Martina Stranská, Anna Šturmová, Julie Černá a Kateřina Exnarová. Tak do toho. Světem, když strach se šíří a obchází zdejší, s tím nesmíš se smířit, lepší svět přijist. Zbraní je odvaha, láska je píseň, dobrá nálada, to přece ví se. Zbraní je přítel, co v tebe věří, co když seš bitej, se neschováš peři. Hej, já, hej, já, hej, do boje se jde. Až babitka vystřelí, smělé srdce mi. Hej, já, hej, já, štěstí druhý dře. A když babitka močí, raduj se o sem. Hej, já, hej, já, hej, já, hej, já, hej. Zbraní je štědrost a dobrý skutek, dej když máš dost a roste ti pupek. Zbraní je pokora, skromnost a čest, srdce ti pokorá žílost. Zbraní je svoboda lidského ducha, soudce to je voda v období sucha. Co na něj přinese a vleje do žil, tak rádi mějme se, život je boží. Hej, já, hej, do moje se děj, až babitka vystřelí, smělé srdce měj. Hej, já, hej, já, hej, štěstí druhý dřej, a když babitka nočí, raduj se a směj. Hej, já, hej, já, hej. Hey, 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 hey.
se a s ním. Když jsme spolu chodili na hranolky, tak se s mě pěkně vypek. Dobře, promiň. No, ale to se stává. Počkej moment. Ty se s námi vypek zase kvůli nějakých živů. To nestojí za řeč, to nikdo nezná. Jak to, že ne? Já jsem vás tam viděl, Samíku. Zase... No, ale nikdo ji nezná, to nestojí vůbec za zmínku. Samíku, neříkuj. Pojď zpravdu, pojď zpravdu, ne? No, byla to ta. Lady Gaga. To je pravda, tu neznáme, to máš pravdu. Ale, no. No počkej moment. Když máš tu nahradovky, to si asi dlouho nevidím. A dlouho tě tam nevídám, tak tě asi zase poslala k vodě, mám ten dojem. No, on totiž přišel takový ten pohlednek troba. Jo, no, tu pohledný trobu to myslí Birbyho Kupra. No, ten si prostě natočí, pak mu Vegas bla bla bla. A pak dostane nápad, hej, budu hrát zpěváka za Zenitem. A koho si vezme jako vedlejší roli, nebo prostě jako společnice do toho filmu, Lady Gaga. A kdo teď chodí na hranolky sám? Já! A ty se divíš, že chodíš na hranolky sám, když jsi mě vyměnil zase za ženskou? No, tak jako, pojď to. Já tedy promiň. Tebe vždycky budu, no. Dobrá tedy, takže na hudbu si mu zrodil se věc a na to tančí malá skupina nejstarších děvčat. Goodbye, baby, you're hurt. When the sun goes down.
and the whole world fades. I'll always remember us this way. Je to tady, vážení přátelé, všichni si poplačme, protože je tady konec dnešního gala večera. Ale tedy není to konec definitivní, ještě se nazvědět hezký živý. Protože stejně jako žádný film vlastně definitivně nekončí, protože si ho zkrátka můžete hned po dokoukání pustit znova. Tak dnešní večer ještě také definitivně není u konce. Konec konců viděli jste, nebo spíš slyšeli, jak tady kolegu stále provázejí všechny filmové hvězdy. No. A s ním se ve svém neočícení dítě setkal. Stejně tak se teď ještě vy jednou podíváte na všechny, kteří dnes večer zde vystupovali. Protože teď následuje děkovačka. Ale ani po ní se ještě nezvedejte ze svých židlí. Je to zkrátka takové poděkování naše vám za to, že jste si udělali čas a přišli jste dnes. A snad i vaše nám za to, že jsme se vám pokusili zpříjemnit dnešní večer. Takže, koko! Zlatý hřeb dnešního večera, gala večera. Nyní, vážení přátelé, totiž dojde na to nejdůležitější, a to sice na udělení Zlaté Králové dvorské čtvrtky. Jen tak pro upřesnění, touhle Zlatou Králové dvorskou čtvrtkou je myšlen absolventský list v naší základní umělecké škole. A my teď poprosíme o natažení červeného koberce a znělka. Thank you.
tanečního oboru. Justýna Malcarová. Adam Jutkarková. A Johana Domášková. Pozval naši paní ředitelku, aby mohla přijít mezi nás. Krásný dobrý večer všem. Absolventky mě teď prominou. Já musím říct úplně něco jiného. Já vím, že ten večer je váš, ale na vás dojde. Měsíc a půl. Já jsem dojatá, pyšná, já tady brečím za kulisí. Jste úžasný, nejenom vy na jevišti, ale i vaši kantoři, od Crazy Bandu přes tanečák, přes dramaťák, přes pěry, všechno. Jste úžasný a velký dík. Já děkuji, já se tady zpátku. Ano, větší trénuji. Protože opravdu tohle jsem nečekala a teď už teda je to vaše. Já bych chtěla našim absolventkám pogratulovat, chtěla bych jim popřát hodně úspěchů, hodně zdraví, hodně štěstí, ať je tanec provází i dál, ale loučit se nebudu, protože všechny tři absolventky u nás budou pokračovat, co mě velice těší. A teď požádám o ošerpování. Dvě naše skvělé dámy, Olinku Benešovou a Jarču Bekovou, aby mě tady zůstaly. Protože teď zazní moje věta, kterou já vždy říkám na každém absolventském vystoupení, předávání absolventských listů. Nebylo by našich absolventů, kdyby nebylo mých kolegů pedagogů. A vy, většina z vás tady víte, co se nám stalo, že před měsícem a půl přišel náš kolega a okamžitě ukončil tady pracovní poměr a tyto dvě dámy mě nenechaly ve štychu. Takže naše vlastně bývalá a současná kolegyně Olinka Benešová, dáma s velkým D, Olinko, pojď sem. Kdykoliv jsme se na ní obrátili, někdy naši duši. Další poděkování patří naši stálici, a to je Jarča Beková, která vlastně opustila doma o něco dříve své dvě malé děti, aby se mohla věnovat naší Zušce, těm všem vašim dětem. Takže velké díky, jsem strašně ráda, že mám kolem sebe kolegy, na které se můžu vždy spolehnout, vždy udělají takovouhle bandu a za měsíc a něco vám tady vytvořili takovéhle představení. Moc vám všem děkuju, absolventkám ještě hodně, hodně štěstíčka a ať vás tanec provází celým životem, ale jak jsem říkala, neloučíme se, když se budeme vídat. Jste skvělí, moc si toho vážím a budu se těšit zase na další představení, na které snad bude více času. Děkuju všem, Dominik Adámek, Láďa Petina, Jana Maškova, Jarča Beková a Olinka Benešová. Moc vám děkuju. Vidíme se na nějakém dalším představení. Budeme se na vás těšit. Na shledanou.
Thank you.